Ne, obráceně se to rozdělává. Podívat do jeskyně amatérské, jelovnicko-rodického propadání, dvakrát ročně dobytčí skály, císařské jeskyně, ale i jinam, což je zveřejňováno na stránkách Moravského krasu. Samotný výpustek je starý přes 17 milionů let a od ostatních jeskyní se liší hned ve dvou věcech. Jedna polovina naší prohlídkové trasy bude tvořit průchod vojenským bunkrem a teprve ta druhá polovina bude ta vlastní jeskyní část. Že to, co tady teď uvidíte, prakticky jsou jenom trosky toho původního vybavení, co tady ta armáda měla. Operací, ale věcí praktických spojených s chodem bunkru. Aby každý voják viděl, co má dělat, protože většinou se jednalo o záležitosti spojené se stravovacím provozem, úkladovými pracemi a podobně, tak je tady teda rozpis, nástěnka, kde teda bylo určeno, co kdo bude který den vykonávat. A ti všichni vojáci měli ty 12hodinové směny. Takže se jedná o jedno z mnoha pěkných rekreačních středisek, kterých tady v Moravském krasu je spousta a určitě by nenapadlo, že se zde v podzemí nachází bunkr nejpřísnějšího utajení. Dvojče. To je ale dobrý pracoviště, co? Obkluzuje tu vodu stékající vodu. Jinak hornička, kterou budeme procházet dál, taky nebyla takto velikánská, protože po pravé straně takhle je krajkový. Takže se tady něco děje, tak nahoře na tom komínku byla střížka, aby to rozpílo kouře, aby taky do toho komínku něco spadalo. Když potom lidová armáda si tady dělala také svou kotelnu, tak...
Co tu máš? Šlaninu. Kávička. Čajíčky. A jinak to stojí v garáži. No. Ale nic. Jak máte památku. Je Benjamin.